You're in the 1970s. Horký dny skončily, horký, šílený, tropický dny skončily. Co říká počítač? 13. září, ty. Horký dny, super, ty vole, padadadadadada. A za dva dny je turnaj, ty vole. Ráno ledovka, koupel, pořád jsme lepší a lepší v těch ledovkách. Na, podle Icemana. Katrače, ledovka, oleje, ty vole. Proklepávání, ty. Jedem teda. Kucelky nemáte vůbec ponětí, co to je za krásu žít. Permanentně v 70kách, ty vole. A 60kách, ty vole. Taking away from you. Tak jestli teda tu holku nebudeš mít pořádně rád, jo? Tak já ti ji přebalím, ty vole. Nebo zapalím, jak se říkalo. Přeberu, ty vole. Když s ní půjdeš dneska, ty vole, večer na party, ty vole, tak si to rozmyslí. A já s ní půjdu. A já s ní budu zacházet bezvadně, co vlaj, ono přijde fajn. To si to představte, 1960s, 1970s. Naprosto žádný starosti, žádný války, žádný covidy, žádný blbedy, žádný genderovky, žádný korektnosti, jenom ty vole. Another girl! Vždycky ráno do školy, ty vole, přezvětnou na kole, ty vole. Na červeným favoritu. Bylo jenom jedno kolo, jo, ty vole. A to nevadilo. Protože všechno bylo bezva, ty vole. Když jsem mladý a všechno bylo zadarmo, ty vole. Another girl. Je lepší. Je sladší než všechny ostatní, který jsem znal, teda. Nikdo to neumí nasytět tak, jako ona. Tak já vám teda říkám. Teda tobě říkám, radši toho nech. Nebo si zbalím jinou holku, teda. A ta se mnou bude až do konce. Vždycky budeme kámošem. Dobrý mi špatný, tak. To s tebou bylo OK, jo? Nebylo to špatný. Ale to dneska jako se počítej s tím, že balím jinou holku, ty vole. Another girl. Ty vole, ale hlavně nebyla žádná ezoterika, žádná gnostika, žádný témnosti, žádný ty vole gnostický, kabalistický nauky, ty vole, a pálou dým. Jenom slunce, sport, Krkonoše, lyže, ty vole, vrcholový sport, Praha, ty vole, na Strahově. Stavěl ještě. A má socialistický Superman, ty vole. Nevím, jak to bylo pro ostatní, nevím, jak to bylo pro ostatní, pro mě to bylo takovýhle. A basta fidli! A to udržuje mládí do nekonečna. Takovýhle revivals, jo, takovýhle renesance, takovýhle znovu zrození. Here comes the sun. A už to slunce. Vnitřní, jo, tak už jsme měli toho, jsme měli to pálivý, to bio slunce, jako, tyhle, pá, ale teď už je tak zase to vnitřní, to
to duševní, takový to radostní, to tvořivý. Jakoby to už dlouho nebylo, jo, jak jsme dlouho šli zase takovým nějakým dospěláckým stínu, jo, to jdem na to, na snídaní, to jak jezeru, bum bum, levačko, připravíme se na turnaj. Ahoj, tady tady, pa, tady tady, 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 t